Tak, dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás v další části naší velestavby tohle z toho Fiatka. Viděli jste v posledních dvou videích, jsem se docela protrápil k tomu výsledku. Ještě to není úplně dokonalý, tady budeme se potom, ale to se nechám až úplně na závěr, to prostě až to bude hotový, tak to pak ještě přestříknu. Teď mě teda čeká asi to, čeho se jako nebojím, ale tak je to takový, jako takový respektovaná část, dostat dohromady tyhle ty dvě křídla, aby to trošku vypadalo, že jo. Aby to bylo pevný a aby to bylo prostě, tak jsem na to zvědavej. Tak, tady ještě koukám, jsem neočistil jsem tady ty dvě spěry. Vidíte, že kvalita sama o sobě, no je to jako zbytek toho směru, že jo. Ano, Tomiku, tebe zdravím, vím, co si myslíš. Zase tam na Discordu, zase tam kluci, vždy pěkně to, ale tak já si to užívám, je to sranda. Tak, oni jsou vždycky rádi, když já tady jako jmenuju, tak já je budu jmenovat. Jinak jsem koukal na tu vrtulku. Samozřejmě ta vrtulka, já jsem jí psal s nějakýma kolegama ještě na Facebooku, že nikdo jí tu vrtulku ne, v žádným plánu ani nikdo neviděl ty vrtulky, jo. A já jsem pak koukal tu návodu lidičky a tomu byste nevěřili, když se podíváte pořádně, tak tady ta vrtulka je nakreslená a tady u ní je nakreslený nůž, to znamená, že to je, že se to má odříznout, jo. Takže nevím, co se, proč, jak, čím, co tím původním vlastně stavitelé té stavebnice jako zamýšleli, že tam udělali vrtulku, jestli možná nebyla funkční, možná to letadlo lítalo. Jo, taková malá vrtulka, která nebyla vidět a celý model to rozpohyboval a nakonec třeba tady ten model byl lítající, to vůbec nevím, že jo. No, takže bych sem dal možná nějaký motorek, malinký, mikromotorek nějaký, jo, tak třeba celý ten Fiat by nám tady lítal potom podílně. Tak, to jsme trošku odlehčili, potom minulým videu, kde jsem to moc, jak říkal Tomík, že tam mi poprvé došly slova, ano, vážní přátelé, tam mi opravdu poprvé došla slova. Ono už mi došla slova teda u toho, u těch křížů, co jsem tady stříkal, že jo, ale no nic, nebudeme se zdržovat takovým malichernostma, já už zase dneska mluvím. Takže čím teda teď budeme pokračovat? Tady teda vypížlám nějak tyhle ty, nebo jsem přemýšlel, jestli bych to neudělal třeba z nějakého drátu. Já jsem původně přemýšlel, že bych to vůbec jako nenatočil, a jsem si říkal, tak když to točím celý, tak zase ty spěry taky musím nějak upravit, že kdyby to potom třeba někdo chtěl stavět, aby viděl, jak jsem to dělal blbě nebo dobře, že potom tak se to povede. Tak já přemýšlím, že bych to zkusil udělat z nějakého drátu možná, protože ono by mělo být stejně spíš kulatý tyhle ty asi spěry, nebo aspoň nevím, jestli úplně kulatý, ale takovýhle dva párky, nebo co to tam je, dvě nožičky párků, to mi nepřijde, že by tam byly reální. Tak z čeho bych to tak mohl udělat? Já jsem zase opět nepřipraven, takže se to musím rozmyslet. Čeho já bych to udělal? Asi se nejdřív podívám na ty drátky, jestli by to nešlo z nějakého drátku vyrobit. Otázka, jak by to bylo silný. Tady mám ty drátky, tohle je moc slabý. Tenhle ten drát. Možná, že ten by možná nemusel být úplně. Nejhorší, že na těch kresbách, na těch nákresech, to vůbec tím, jak je to vlastně hodně v tom, hodně vlastně pod tím křídlem, tak to není vůbec vidět, jak je to silný. Tady to trošičku přijde, že to je slabý, jo. Možná, kdybych tam takhle fouknul jako drát, jo. Do Včka pěkně ho vohnout, tak by to bylo možná bezstarostný a rychlý, jo, ale otázka, no, to je otázka. No jo, musel bych to samozřejmě zlomit přesně v půlce, aby to mělo nějakou hranu, trošku aspoň. Tady mám takový funglovky kleště, kam jsem je dal, kde mám své fungláky. Já mám samozřejmě doma jako vybavení nový, jo, a tady to je asi 100 letý, podívejte, jsou moje krásný kombinačky, jo, paráda, ne. Takže bych tam takhle, ale to je samozřejmě všechno jenom jako, jo. Víte, že já si v těch drátkách libuju, když jsem dělal třeba toho Big Boye, že jo, tu lokomotivu,
Tak jsem tam ty dráty dělal všechny, jako okolo toho. Takže nevím, jak bych to. No, štípačky jsou kvalitní, víte, je to ostrý, prostě to je kvalitní náčiní, jo. Kvalitní prostě, no. Je vidět, že to ještě, že to pamatuje ještě podle mě Gottwalda, ty, to musí pamatovat na tuty. Je to Čechoslovakie, ale to je ještě, to jsou tak, to bych typoval tak 60. 50. léta. Kombinajdy. Po pradědově od manželky, takže to bude hodně. Jestli praděda tady někde jako duchaří, tyjo, tak mě tady asi bude po mně házet různě, jestli prostě hlavně to házet ten model, jo. Jo, a kdybych to takhle dal ty spěry, možná, že by to tam jako šlo, a že by to bylo možná i reálnější, no. Samozřejmě trošku to líp opracovat, že jo, tady to jsem to tam, to je taková jenom zkušebka. Ale myslím si, že asi nebyl jako moc silnější, nemyslím si, že by byl nějaký silný. Víte co, já zkusím ještě nějakou fotku, jak byl v tom muzeu, tam by to mohlo být vidět. Takže dejte mi vteřinku, já si to tady vygooglím, jo. No, že pak mám Fiat. To pak mi tady nedá internet. Fiat CR32, vidíte tady nejhorší, nekoukejte mi tam. Vy vidíte, co jsem si hledala posledy. Samozřejmě samý slušný věci, jo. Samý slušný věci. Letadla a tak, jo. Cíl, samozřejmě jsem ženatý a věrně to ženatý a tak dále. Takže počkejte, kde najdeme nějaký obrázky. Obrázky jsou tady. No. To jsou obrázky stavební. Teď já potřebuji najít, ale já už to tady asi možná někde. Počkejte, tady bylo z toho muzea, tady. Tady to bude vidět. Jo, a podívejte se na to, to je prostě slabý, jo. Takovýhle kolohnát, to je tady, hlavně, ono to má úplně jiný sklon, než jsem si myslel. Jak to tady je v tom návodu? Ono to má sklon takhle dozadu. Zepředu dozadu. Vidíte, zase ani památky po vrtulce, jo. Já nevím, jak na tu vrtulku jako vymysleli, to vůbec by mě zajímalo. Ale počkejte, takže to je jako. No je to jako sploštělý, není to takhle kulatý jako ten drát, já vím, že to není úplně ideální, jo. Ale spíš mě zajímá, jak to postavení vůbec té spěry, jak to tam vlastně jako má být. Tady z toho fakt poznáte, jak to má být, když to mají rovně ty jantarové, že jo. No. Ještě tady to má mít nějakou jako. Ještě ten, ty díly. No, teď to tam žádnou ani žádný, jako žádnou díru, nebo žádný ten na tu díru nemá. No, tady vidíte ten kvalitní zaměřovač, jsem tam ještě taky muset jsem někam nainstalovat potom. Ale tak. Tohle si myslím jako jasný důkaz toho, jak to tam má jako být, jo, ale to vůbec neznamená, že když to je takovýhle důkaz, že to tam tak půjde. Teď třeba vůbec nevím ty výplety, jak tady vedou. Čekajte, dáme navštívit a podíváme se ještě nějaký další fotky z toho letadla. Stejně nějaký uvidíme. No, takže teď kompulujeme, prokecáme, nic neděláme, pak to mám postavit, jo. Vidíte to, jak to prostě. Ježíš, co tady mám? Já nesnáším, jako když musím něco potvrzovat, jo. Velký skandál s Marešem, to vás jako opravdu zajímá. Zajímá vás to lidi, mě teda ne. Když Leoš zašeptal slova, mikrofon byl stále zapnutý. Bože. Tak, nic, to nebudem řešit. Tady ho máme, krasavce. No ale ty spěry, fotku na ty spěry, tady by možná mohla být taková trošku detailnější. Fotka, jo, tady to je vidět, takže to vede, no jo, tak pozor, ono to vede z obou stran, tak to jsem teďkom teda úplně jako, tam není ani jedna ta vzpěra není rovná, jo, já nevím, se vám to možná lesná, že vůbec nic nevidíte, já vůbec když nevím, jak z té kamery je vidět ten telefon, jo, ještě když je teďkom světlo ale prostě tady jsou prostě ty vzpěry by měly být vlastně jako proti sobě, takhle jo. Já bych to tam vysvětlil takhle, by měly být vlastně ty vzpěry, ty krátký. Což mi tady teda jako nejde do hlavy, jo. Takže tady to v tom návodu je úplně rovně.
Já vím, že, ten, že Směr to třeba vymyslel, nebo to, ne Směr, Směr tu stavebnice nedělal, že Směr ji koupil. Kdysi dávno, ale výrobci té stavebnice to asi mysleli trošku jinak, nebo vymysleli. No, ale jak se s tím teď poprat lidi. No. Ještě se vám tady na té fotce, to nebude trošku jí vidět. Vidíš, jak to je ten obrázek než rozkliknout. Tady taky ne. No, nemá cenu to asi 2 hodiny zkoumat, protože stejně jo, tak pozor. Třeba ten obrázek nejde jako rozkliknout. Jo. Proč některé obrázky jdou zvětšit a některé ne? To, no prostě podívejte se. Ne, nic, nejde to. No nic, takže jsem to přibližně viděl, jak to má přibližně vypadat. No, má cenu nad tím přemýšlet asi hodinu, aby jsme taky se někam dostali. Teďkon teda. Já možná začnu ale úplně od někud jinut. Já jsem začal s těma spirama, s těma, ale to zatím ještě nechám bejt. A já si udělám přípravu na to křídlo vůbec. Co jsme říkali minule, nebo jestli už to bylo předminule, když se nepamatuju, kdy bylo, jak to křídlo vůbec budeme stavět. Jo. Tam jsem to křídlo vůbec dal. To křídlo, nebo jo, tady. Myslím, že křídlo budeme stavět. Já tady jsem to ještě nenastříkal do prčic, já jsem to nevymyslel žádnou šablonu jsem si neudělal. Nejsem připraven. No jak to pak budu stříkat, když tam bude to křídlo už, jo? No. Baboráč teďkon teda. Jak to já budu stříkat, až tam bude to křídlo? Měl říkat teď, no. Nevím, jestli se teď nechce, jo. Se to teď nechce vymýšlet, jak to mám zase do prčic udělat. Jo, já jsem si říkal už dávno, kluci říkali, že mají tu olfu, to vlastně takový to kružítko vyřezávací, že se s tím vyříznete ty masky, že jo. Já s tím tak dlouho otálel a teď by se mi to hodilo, nemám to. Takže vystříhávat masku nůžkama nějak ručně, no, to je asi blbost. Ono by stačilo, kdybych tady měl, počkej, tady bych tady měl takový to pravítko, takový to geometrický, jak má ty díry. Já jsem ho tady možná někde měl, ale kde? No, tam jsem ho dal, jenom. To je tak, když si uklidíte a pak nevíte, kam jste to uklidili, jo. Nevím. Nevím, vůbec nic nevím prostě. No. Tak teď nevím, co s tím budu dělat. No, Alda o něm měl, protože neví, jak má postupovat dále. To mě pokolikátý už jsem o něm měl. Ty to budeš určitě vědět. Jak tam budou ty křídílka? Počkejte, víte co? Uděláme to jinak. Já začnu s podvozkem. Jinak taky to máš psal, nebo možná to nepsal Tomáš, možná to. Teď nevím, jestli mi to napsal Radek, nebo jestli mi to napsal. Vůbec někdo mi to napsal na Discordu. Že doví, jestli jsem měl vůbec v tom kalíšku na ty obtisky vodu, jestli jsem tam neměl vodku. No, to je možný, no. To je lidičky možný, že jsem tam měl vodku. Je pravda, že jsem se potřeboval něčím uklidňovat. Taky za ten podvozek, jo, jsme říkali, že bychom tam teda nejdřív nalepili, aby to aspoň mělo nějakou. No, ona se bude, když tam nejdřív nalepit ten podvozek, protože pak až to bude mít to křídlo, tak se mi tam bude už lepit asi špatně. Dobře, začneme podvozkem, ten už budeme totiž moc kompletovat, tam už nebudu si nic přidělávat. A pak já si asi mimo záběr teda kamery stříknu konečně to křídlo. Tak najdu si nějak, udělám si nějakou šablonu, abych vás tady s tím nezdržoval. Jo, nebo možná přestříkám nějaký britský znak obtiskový, který jsem tady potom rozpustí a rozpadne, takže budu dělat zase už po 50 znova. Ne, to už je sranda blbá. Takže počkejte. Jdeme na ten podvozek, jo, teda, aby jsme se někam dostali. Jo. Takže já teď se musím podívat, tady teď použiju, dnes tentokrát použiju dokonce i stavební návod, lidičky. Jo.
moc jsem ho nepoužíval v téhle přístavbě, ale tentokrát ten stavební návod já si sem dám. A aby jsme se podívali, jak to teda patří. Tady vidíme teda, že budeme to, ať nic neskazíme, budeme to držet přesně tak, jak to máme držet. Akorát to nechápu jednu věc. Proč tady nemají ty kulomety? Jo, pozor, to byla CR32 bis. Tak teď jsem se toho všim, jo, lidi, jak dlouho už na to koukám, že tohle je CR32 bis s těma kulometama. Doufám, že stavím CR32 bis. Co stavím? Jo, stavím CR32 bis. No, už jsem se lekl, teď jsem se tady mrcal se s těma kulometama a pak to úplně jiná verze. Takže pozor, až to budete lidičky stavět. Důležitý se všimnout tady těch, že to já jsem se zase opět nevšiml té značky, jo. Protože je to stará známá modelářská značka, ale do, bys mohl vědět, tohle jako, tohle lepíš, tohle máš výběr, no, co tady ještě, tohle uřízni, nesmyslnou vrtulku, jo, musíte sledovat lidi prostě ty, musíte sledovat ty značky, že jo. To je základ prostě stavby, no. Teď už mluvím jak náš ten Andrej, že jo. Takže no, takže asi tak, no. To bych nerad, tyho, abyste se mě pletli s Andrejem, tyho, lidičky. Takže počkat. Jak teď teda, jo? Nevím, jestli tam nejdřív dát, tady ty kola. Teda tady tu podvozkovou, tu nebo... Možná tam nejdřív dám teda ty... Teď hlavně, abych je tam dal dobře, jo, lidi, to je důležitý. Takže musím počítat s tím, že to je... Jo, takže by to bylo přesně blbě. Takže musí tam být vlastně, tohle to musí být takhle. To znamená, že ta podvozková noha jedna... Dívejte se, jak já vždycky si to všechno jako zdůvodním, jak to mám stavět, jo. Abych to pak udělal úplně blbě, jo. Takže ještě jednou, jo. Díra je vzadu, jo. Tý podvozkový vlastně nohy, nebo jak to nazval, podvozkových noh. Jo, takže to by mělo být v pořádku, jo. To je první věc, kterou tady vidím. To znamená, že tohle z toho musí být takhle, protože to kolo samozřejmě v tomhle tom směru, takže takhle bude. Takže takhle by to mělo být, jo. Takhle. Takže teď to dáme sem takhle. Já nevím, já už jsem tam ty kola asi nějak zasunul a oni už tam asi drží, tak je tam necháme. Tady na to si teda vezmu cement tam já. Jo, aby to tam drželo fakt pevně, jo. Takže já nevěřím tomu, že to prostě s tím černým lepidlem nebo s těmi lepidlama potom tak bude jako pevný. Já už po obtiskách a stříkání bílých křížů nevěřím skoro ničemu, takže jako hlavně, aby to zase nebylo špatně, jo. Takže jak jsem říkal, tohle má být takhle, to znamená, že tohle musí být takhle, jo. Je to tak. Doufám, že jo, protože jestli ne, tak už nevím teda. Takže dáme to tam, lepidlo jsem tam teda dál. Tak. Necháme to teda tuhnout, ono by to mělo být nějaký sklon, ty kola by měly mít nějak... Čekejte, no, víte co? Víte, jak to je, nejdřív to musím nechat aspoň trošku zavadnout, to lepidlo, protože ono ze začátku vůbec nelepí, jo. To je prostě... Takže necháme to zavadnout trošku, budeme se potom tomu věnovat za chvilku dále. Tohle mě teda, ale s čím já to teda zamaskuju. Takže bych vzal na štětec a oblíz to tam štěc. To bych dobrý patlal. Nic teda, takže tohle se nám teda schne. Tomu ještě dáme čas. Jo. Chvilinku, co si my s ním připravíme na tom podvozku, co tam ještě budeme potřebovat. My bychom tam vlastně mohli teoreticky už nalepit tyhle ty, ty by taky nám mezi tím trošku přischly. Takže já se musím podívat, jak tam patří zase, jo. Protože to zase není tak jednoduchý, že jo. Tady ukazujou, že to má být dozadu, vidím to dobře, dozadu má být jako zúžený, takže by to mělo být asi takhle nějak. Asi si myslím, že by to mělo být takhle, jo. Takhle, a já se vlastně můžu podívat na tady, na to, na plánky, že jo, na blueprint. Jestli to tam bude vidět. Aha, tak tady to není vidět. Ale tady mi zrovna přijde, že to je úplně na druhou stranu, ten výřez. Než to mají tady na tom návodu. Dobře, takže opět si podívám na svůj telefon. Já už jsem to určitě zase totiž zavřel, tu stránku.
Samozřejmě jsem to zavřel výborně, jsi šikovný, Aldo. Ne, nezavřel, dobrý. No tak oni to mají fakt obráceně, než je to v tom návodu, jo. Chápete, to směre už byste se měli trošku toho zamyslet, jo. Protože když to tam dáte obráceně, tak to tam absolutně nemůže nikdo spasovat. Počkejte. Ještě nějakou fotku mi ukažte. Tady. Ježíš, proč? Jo, jasně vidíte, že to je dopředu, jo, to zúžení, jo. Dopředu. A oni to mají v tom návodu, to mají obráceně, jo. Zúžení dozadu, jo. Prostě to kreslil nějaký analfabet, prostě ten návod. A ono potom to logicky nemůže prostě proto vít, přece dojít na ten, počkejte. Když to tam dám takhle, kam to má sklon? Musíme se na to podívat. To takhle, tak to má sklon. Takhle. A když to dám takhle. Když to mám tohle ten druhý, teda jsem říkal, že jo. Takže musím, já to vidím tady podle těch plánů dopředu, že to má být. Dopředu sklon, drž tam. No a takhle to totiž přesně na ten podvozek sedne, jo. Takže to mají prostě blbě v tom návodu, jo. To není blbě, že by to měli blbě v té stavebnici. Blbě v návodu, jo. Základní věc, vidíte sklon prostě toho, do toho podvozku, aby to sedlo na ten spodek, že jo. Ty vole, to snad není možné, jak to můžu mít obráceně. No, asi jak vidíte, je možný je všechno. Nejen u mě, ale i u směru. I směr dělá chyby, nejen já. teď jste málem viděli další katastrofu, jo, v mojím podání. Opět taková věc, co jsem vám tady už taky říkal xkrát. Zavírejte si to víčko, takže já jsem to chytil za to víčko. Naštěstí jsem to nezvrch, jo, ale... Takže dáme lepidlo. A tyhle ty vzpěry já už tam nalepím, aby mi držely co nejpevnější. Protože pak to vlastně spojím v tom prostředku. Takže ta patří... Viděl jsem dobře, že to teda patří takhle, jo. Abych to nevolepil celý, abych to neopatlal, což bych byl velmi nemilé, překvapen, to bych byl naštván na sebe. Jo, vidíte, sedí tam tady ta podvozková noha dobře zatím, jo. Tak, necháme ji trošku zase zavadnout opět, jako to kolo tady, tady už vidíme, že už to zase drží. A teď kde jsem, kam jsem na tu druhou tady. Takže opět přesně obráceně než je v návodu, jo, to děláme, jo. Dobře, tak ta ještě nebyla dostatečně zavadla, s tím jsme se všimli, že jo, teďkom právě, podle toho, že upadla. Dobře, tak jsme si mysleli, že bude zavadlá dostatečně, ještě zavadlá není. Tak. Jo, a vidíte, zatím to jde v pohodě, podvozek se staví úplně sám, jo. Tady tam pasuje to. Ty díly tam pasujou, jako ve stavnici od Edy, jo. Tomiku, vidíš to, jo. A ostatní, třeba Radku, jo. Ostatní antisměráci, kteří to stavět nikdy nebudou, jo. Nebo oni by to možná i stavěli, jo. Počkej, kam jsem to dal? Jo, dal jsem to tam, jo. Počkat, ale tady mi něco. Je to dobře. Jo, je to dobře. Je to dobře. Tady právě vidět se tady ta další díra, to už je na horní křídlo vlastně, že jo. Jo, zase pořád budeme tu geometrii kontrolovat, i když teď to ještě zatím není tak důležitý, jo, protože ještě tam nemáme to kolo celý, jo. Budeme doufat, že nám to zase nesjede jako předtím. Tak, vezmeme si druhý kolečko, druhou podvozkovou část. Tak koukám, že to mám nějaký ještě neočištěný, ale jak jsou tady čistě, jo. Tak málo je na té stavebnici k čištění a ty to neuděláš pořádně. No. Hrozný s tím klukem, hrozný. Tady to nevím, jestli mi to tam takhle dobře drží. No, já budu věřit, až to zavadne, že to tam bude držet. A
ale fakt mě to baví. Jako když už se dostanu s tím směrem takhle do takové fáze, tak už je to prostě zábava, jo. I když třeba spousta věcí tam furt ještě nesedí, jak jako by člověk si představoval třeba u těch nových staveb měst, tak pořád je to... Za prvý to je výzva to postavit, jo. A pak, když se dostanete tak daleko, tak pak už to je přece jenom jako ještě větší výzva to dodělat. Tak, podvozky. Jo, tady už to můžeme štolovat samo o sobě, jako to můžeme štolovat na tom samotným. Nechám to zase chvilku zavadnout, pak to ještě doladím, jo. Tak, ale vidíte, že zatím jako ten podvozek nevypadá, že by se dělal úplně špatně. Tady mám nějaký bordílek, nevím, jestli to je... Jo, není to tam zaschlý, že by... Jo, tady vidíte, ještě, že to je neopravená černá, jo, prostě oprav tam ještě bude spousty, ale to si necháme až na závěr, že? Tak. Takže co dál? Mě štve teda, že nemám nastříkaný ten znak na tom křídle, ale já to prostě asi... Já přemýšlím, jestli se tam, ale já se tam pak už asi nedostanu, nebo dostanu. Dostanu se tam vlastně, tak já to nastříkám asi až potom, protože vlastně ty vzpěry budou takhle a tam ty křídla jsou kratší. Ty křídla jsou kratší, takže tam se dostanu, tak já to asi... Já se znám, já pak, když to nebudu mít hotový, tak už to tam nenastříkám nikdy. Si budu říkám, to stejně není vidět, ten spodní část křídla. Nemůžeme být zase lidi takovýhle flegmatici. Jako. Tak, co teď? Tady bude nejhorší, tady já musím zjistit hlavně, jak tam to křídlo patří, jo, protože, já už jsem to tady říkal, že ty spěry, oni nejsou, ale tady to vlastně vidím na tom plánu, tady to naštěstí dobře vidět, že ta spěra z jedné strany je kratší než z druhý, jo. Tak tady to je vidět, takže jestli to je stejný, jestli to je podle toho plánu, tak by to mělo být přibližně takhle. To znamená, že ta delší spěra jde do stran těch křídel, jo, a ta kratší jde vlastně k tomu trupu. Ono je to vlastně i logický, jo. Ježiš, co je tady logický na tom modelu všechno? No, spousta věcí logických, jo. Třeba, že kola jsou dole, nebo že pilot sedí v prostoru pro pilota. Ne, já nechci zase zesměšňovat ten směr. Musíte zase vzít v potaz, že ten model je fakt přes 50 let starý, jo. A to jako si myslím, že minimálně, možná ještě víc, jo. Možná fakt to je z 50. let. Já jsem ani nekoukal, kdy ten model vlastně udělala ta firma původní. Teď nemůžu vzpomenout, jak se ta původní firma jmenovala. Samozřejmě jsem to věděl, protože jsem těch směrů stavil tolik. Ale líbí se mi to, mám z toho fakt jako dobrý pocit, lidičky. Mám z toho dobrý pocit. Myslím si, že to nebude úplně jak zahození model. Zkusíme takhle jenom jako naznačit, jak to tam půjde. To se ještě nemám tamhle. Jo, ale vidíte, já si myslím, že to tam půjde jako na, jak se říká, na pána, jo. Že to tam půjde v pohodě. Že vůbec bych z toho neměl nějaký kajný stres, jo. Takže... Tady se podívám, jak mi to tady, už mi to pomalu taky tuhne, takže už můžu pomalu taky tvarovat, jo. Aby to mělo ten správný sklon. Takže vidím, že tady mi to samozřejmě utíká dolů. Geometrie je důležitá, jo. Aby to nebylo jak nějaká pohrkaná kachna, jo. Jo, myslím si, že to jako půjde, že to půjde prostě. Ono potom ale opravdu, já když koukám do té svojí vitríny, jo, abych se k tomu ještě vrátil k těm směrům. A mám tam spoustu jako pěkných, si myslím, nebo pěkných, jako hezkých staveb měst postavených, tu Airkobu od Eduarda a takovýhle věci. Ale mně se tam prostě nejvíc líbí ty postavení moje směry. Ten Swordfish, ta Regiana,
Jo, prostě nevím, proč, jestli mám k tomu vlastně nějaký takový jako citově hlubší vztah, tím, že jsem to těm modelům tolik dal. A že mi to stalo tolik úsilí. Fakt je to zajímavý, no, to je zajímavý. A hlavně si myslím, že když to člověk potom dostane do takové fáze, tak už není ani zase tak ošklivý. Je to fakt jako, to myslím, jako pěkný vitříňák. Samozřejmě žádná soutěž bych s tím nemohl někde se účastnit, že jo, ale jako do vitrínky si myslím jako dobrý. A pak je úplně nejlepší, když někdo vám přijde na návštěvu a dělá třeba modely a teď on řekne, no to máš třeba tam pěkný ten model a říká, co to je za firmu a on řekne, to směr. A říká, to není směr, a říká, no je to směr. Tak jako to je to, co mě právě vždycky na tom jako potěší, jo, že člověk takhle, jako takovýhle model dokáže prostě mu dát ještě vdechnout ten život. Jo. Škoda, že nemám známý nějaký jako popeláře, protože třeba by mi že z popelnic nějaký ty směry ještě přinesly. Myslím, že jich tam skončí spousta. Jako. Tady koukám, že mám malinko přivohlou tu, jak jsem to tam spal, tak to trošku dáme nahoru. Aby jsme to neměli přivohlý. Taky trošku zohejbaný. Dobrý. Tak ten podvozek vypadá, že už je tak jako relativně jako pevný, tak já to už to můžu zkusit to tam teda. Co lidi, jdeme na to, jdeme to tam zkusit dát. První vlastně takový, jak bych to řekl, první takový napínavý místo, napínavější jako, když nebudu počítat takový ty napínáky, co jsem si vydal sám, jo, ale vidíte, já to tam prostě rovnou fouknu, jo. Žádný zkoušení na sucho, jo, jedem prostě, jo. Sem dám lepidlo už i na ty spěry. Což si myslím, že už je jako hodně velký riziko to tam tak rovnou dávat, ale já tomu věřím, prostě, že to tam půjde. Já prostě tomu věřím, no. Hold, prostě, když to tam nepůjde, tak to dáme znova. Takže lidi, držte mi palce, jo. Tak. Trošičku to musím, vidím, že to musím trošičku malinko oddálit, ty. Takže pojďme na to. Trefit se do díry, že jo, to je základ. Tak máme tam jednu část, druhou část, dobrý. A teď já tam musím dát tuhle tu spěru. Jednu. Čekat, tady mi to nějak nesedí, tady to mám nějak to. Jedna spěra, druhá spěra, jo. Může se to zdát neuvěřitelný, ale vypadá to, že to tam sedí, lidičky. Samozřejmě musím to tam ještě pořádně jako doladit, jo. Takže nejdřív tam pořádně musím přilepit tohle, aby to tam bylo napevno. Si tady přitáhneme. Trošku si zase zafoukáme, naposledy jsme foukali barvu, že jo, která mi nechtěla zaschnout na těch. A mi to nebudete věřit, ale podívejte se. Stojí, jo. Normálně to stojí. Lidi. Takže proč se bát směru? Když si vzpomenu, jak jsem stavěl třeba podvozkový nohy, já tady nechci dělat jako nějakou špatnou reklamu, jo. Jak jsem dělal podvozkový nohy a křídla třeba od některých modelů, třeba, já nebudu říkat, co to dělal za firmu, kdo jste to viděli, tak to určitě jste to viděli. Ale dělal jsem AVB 534 ve 270 a tam to křídlo a ani ty podvozkové nohy absolutně nic tam nešlo. Jo. Takže vidíte to prostě na poprvé na pána. Jo. To je prostě úplně neuvěřitelné. Podívejte se na to. Jo. Model 60 let starý a je to tam prostě. Jo. Jo. A proč ne, že jo, jako najednou? No, tak si to vemte, jo. Bez nějaký větší práce, akorát jsem očistil, samozřejmě tyhle díly byly strašně, musel jsem to začistit všechno, ale sedí to tam úplně neuvěřitelně. Tady malinko ještě mi to utíká ta jedna spěra, tak to tam trošičku doladíme. Ale jinak prostě nemůžu říct na to fakt slovo křivý, jako.
No, podívejte se na to, to je prostě... Tady trošičku si ještě poladím ty kola, aby byly dobře rovně, protože tady koukám, že mi to malinko, to jedno kolečko ulítlo. Jinak prostě geometrie, když se podíváte, prostě je to tam, jo. Jo. Podívejte se. Model, já nevím, fakt 60 let starý, jo. Takže lidičky, teď jsem chvilku pracoval bez kamery, protože měl jsem tady dceru svojí. Takže jsme tady něco řešili, takže já jsem, aby to nebylo, že jsem tady udělal něco, co důležitýho, tak jsem tady, jak tady byla ta vrtulka, jak jsem vám říkal, jo, tak jsem ji vlastně vyříz, očistil. Ona byla ta vrtule, ta obrovská, když se podíváte, ta vrtule, jaký to mělo, to byla vlastně obrovská, o hodně větší, než to, co to jako v reálu tam měla být, tak jsem ji trošku zkrátil a pak ji ještě dočistím, takže to je samozřejmě, už to není vrtulka, už je to vlastně špička toho křídla. Takže to je jednu věc, co jsem udělal, a další věc, co jsem dělal, lidičky, říkal jsem, že to nebudu, a kam já jsem to dal. No teď, jak jsem tady kecal s tou dcerou, no tak to mi řekni, kam jsem to dal. Já jsem nakonec začistil ty, kam jsem to dal. Doufám, že jsem to někam nevyl na zem. No teď, jak jsem vlastně mám to ukázat, tak jsem to, no tak to jsem pitomej. Nebo kam jsem to dal, jsem to... Já jsem si začistil tyhle ty dva držáky horního křídla. Nakonec jsem zjistil, že jsem tady brousil, ale kam já jsem to dal. Brousil jsem to tady, jak dlouho? Počkat. Tak co jsem to celou dobu brousil. Vždyť já jsem je tady našel znova. Tak buď jsem blázen, schizofrenik. Vždyť jsem to teď celou dobu vybrušoval a ono je to tady. Cože? Tak lidi, co jsem to tady celou dobu jako brousil. Ty byly o hodně ošklivější než tyhle, tady ty vypadají docela pěkně. Tyhle ty dvě výstuže. No tak to mi řekněte, co jsem to brousil a kam jsem to dal. No tak dobře, tak jakože jsem nic nebrousil, jo. Až to najdu, tak vám to ukážu, jo. S čím jsem se tady celou dobu hrál, že jsem tady kecal s dcerou. Ale tak to jsem z toho teda teď úplně teda blázen, jo. No a tady ty spěry už vypadají jako líp, jo. Tyhle už vypadají líp, než ty, co jsem vám tam avizoval, ty původní. Takže to nakonec asi vůbec nebyly spěry, já vůbec nevím, co to teda bylo. Asi jsem tam byl, já jsem to někam nezahodil na zem. No tak možná, to nakonec teda nebudu asi potřebovat, je to jedno, ale spíš se jsem to tady teď teda takovou dobu brousil. No nic, abych to zase nestratil. Jinak vidíte tady, že to fakt vypadá senzačně, jo. Nechci to nějak chválit, ale vidíte, to prostě starý model a sedí to prostě úplně fantasticky, jo. Fakt jako, to mě to čumíš, viď? Samozřejmě jako, Tomáš z Discordu ví, který to je Tomáš, jo. Aby se zase nějaký jiný Tomáš, protože Tomášů s Tomášem asi píšu asi se čtyřma teď klukama, tak vás všichni zdravím, Tomášové. Ale já myslím, toho, co je u té Černé hory, že jo, už by vidět. Tak kam já jsem to teda dal, ty dva díly, to mi řekněte, teda, to jsem teda fakt magor. Já vím, kam jsem je dal. Víte, jak jsem blbej? Víte, já jsem fakt debil. Připravil na barvení. Takže podívejte se, jak já jsem se tady s nima hrál, jo. No, tak já, když jsem je očistil, tak jsem... Ale to je fakt normálně stejný. Tak normálně lidi, to je fakt... Oni tam byli fakt dvakrát.
Jo, počká, tak ono asi ten směr udělal potom ještě jako nový. No tak to jsem z toho, ale to jsou fakt úplně stejný. Že jsou stejný. No tak, teď nevím, který jsou hezčí, jestli jsem tady tak dlouho čistil. A vidíte, já jsem je čistil, já jsem se s tím docela vyhrál. No ale to jsem fakt magor, vidíte to? Viděli jste tohle někdy, prostě. No tak já nabarvím všechny. A uvidíme, který se mi tam budou víc líbit, tak který tam víc budou. Každopádně tyhle si jsou jako lepší. Ale stejně jsou z jedné strany, tady se podíváte, jsou hranatý, jo. Prostě jsou hranatý z jedné strany. Takže já si tady nechám do zásoby, kdyby náhodou jsem je buď ztratil, nebo nějak jinak s nimi zamával. Ale tak to je teda sranda tohle. Tak já to celou dobu hledám, to tady v tom. Takže já je dám zase sem, tady už mám ty další vlastně křídílka, ty horní, tam budu lepit až potom, až konec, už je poslední věc. To jsem vlastně tady sundal, abych tam mohl udělat ty pruhy, že jo. A lidičky teda. Já tohle asi natřu štětcem, to nebudu stříkat, nebudu klidit takovýmhle dvou čudlíkům, nebudu rozdávat stříkací pistoli, to doufám, jako musíte uznat, že to asi je blbost, že jo, kvůli tomu jsem rozdělal stříkací pistoli. Tohle vidíte to, jak já to tady hledám, a pak jak skleróza, jo, prostě, a já si to tady připravím prostě na barvení, jo. Takže počkejte, to bylo světle šedou, jsem to myslím barvil, že jo. Světle šedou jsem, já už jsem ji uklidil, protože jsem si myslel, že už nebudu nic natírat, což jsem se samozřejmě mýlil, to je tak, že to je light grey, mám ji tady 66. No teda otázka, jestli mi to bude krejt, jo, to, jenom tím štětcem. To je otázka. Že nevím, jestli to nemám trošku jako zředěný ještě stříkací pistol, jak jsem si stříkal. Takže zkusíme to, uvidíme. No, je to hodně řídký, no, uvidíme. Teď hlavně, abych si tady tu barvu nějak nevylil nebo něco, protože známe se, že jo. Teď už to vypadá, že už by se to mohlo. Už jenom to horní křídlo, podvozek dopadl úplně fantasticky, to jsem ani nečekal. Jo. A teď hlavně lidičky, než tam budu to horní křídlo dávat, připomeňte mi. Jo. Nevím jak, třeba mi zavolejte z okna nebo telefonem. Ať tam udělám ty výplety, jo. Já už to úplně vidím, že tam nedám a pak budu říkat, ty vole, já jsem blbej. Že to tady vždycky takhle říkám, jo. Takže uvidíme. Uvidíme, jestli se Aldovi povede si vzpomenout na to, že má udělat výplety. Jinak fakt už se to začíná ale krásně výzva, už z toho mám fakt jako zase radost, jo. Jak jsem teďkon, vidíte, že stačí to tím štětcem. Jak jsem teďkon jako byl takový fakt jako úplně už otrávený a to, jo, jak jsem musel, jak jsem prostě opravoval ty pruhy a ty obtisky nešly a znáte to prostě a člověk se dostane do takový jako úplně největší depky, bych řekl. To jste asi viděli podle toho, jak jsem nic neříkal. Ono to vždycky poznáte můj náladu podle toho, jak mluvím, že jo. Když mluvím normálně, tak jsem v normální náladě. Když mluvím hodně jako dneska, tak mám dobrou náladu, že jo, třeba. No a když se pak nedaří, no, tak nemluvím vůbec. A v práci mě znají, když jsem ještě naštvaný, tak to už vůbec nemluvím. A to se mě pak tam všichni trošičku jako bojejí. Musím říct, jako neříkám, že asi to není úplně příjemný, ty moje jako naštvanosti, ale když prostě každý jsme nějaký určitý typ člověka, že jo, já to mám tak prostě, no. Když mě někdo naštve, tak já moc nemluvím. Tak, to jsem to chtěl ještě opravit. Tady jsem ještě se mi líbilo, tady jsem to, jak jsem to stříkal, tak tady zůstalo trošku. No, teďko, jak je ta barva jako naředěná víc, jako na to stříkání, tak je to dobrý, že nedělá vlastně vůbec ty tady štětcem, že jo. Proto když neděláte štětcem, Jirka to může potvrdit, že Jiříku, tím tě zdravím. To Jiřík je štětečkář, nebo jak to nazval. Takže tak oni preferují vlastně to jsem do toho zamotal, víte, co myslím. Když natírá štětcem, tak to natírá ve slabých prostě vrstvičkách a dělá to víc těch vrstev. Tak tady jsem měl nějakou tu sedačku, nějakou šedivou, koukám, jsem ji nějak nenatřel moc dobře, tak teď trošku opravím, snad nenatřuji toho pilota.
jsem to teda nějak fakt hodně špatně natřel, ale koukám. Víte, pamatujete si, jak jsem to začínal stavět, že to prostě nebudu řešit vůbec nějaký vnitřek jsem nedělal a ono vidíte, že tam stejně nakonec nebude pořádně vidět. Takže si myslím, že to je úplně šumák, jo. Takže fakt tady ty starý směry, vyprněte se na nějaký vnitřek, já jsem dělal vnitřek třeba u toho, v Swordfishe tam je hodně vidět dovnitř, tak tam jsem to musel ten vnitřek asi udělat. Ale u takovýhle toho Fiata, nebo to stejně to bude tam ve vitríně, bude záležet, jak to má, jaký to má vůbec ten externí zjev, že jo, nebo externí, jak bych to nazval, externí pohled, nebo jak to myslím. A je, dovnitř tam stejně vám většinou nikdo koukat nebude, jestli tam něco máš nebo nemáš, to jo. Stejně tady bude ten štítek nahoře, na kraj, takže tam už to stejně moc vidět nebude. Tak já si tady vypláchnu štětec. Chtěl jsem ještě něco natírat. Tu vrtulku jsem to natřít, ale tu budu muset potom natřít ještě. Tu natřu vlastně kamuflážní barvou, že jo, takže. Takže si tady s dovolením ten štětec trošičku a umeju, aby byl připraven na další. Že kolibříka musíme ochraňovat. Jinak ještě, já nevím, jsem to tady už říkal, ale ještě jednou. Fakt, strašně se mě překvapilo, že jsem čekal prostě nějaký zase kritiky, jak to znal, se jsem to zvoral, ty obtisky a tohleto. A spíš to bylo takový to, že vás to pobavilo, tak jsem rád, že když aspoň se mi nedaří, tak to aspoň někoho může pobavit, že aspoň se u toho někdo baví. Jo. Tam byly tam takový pěkný komentáře, jako že třeba to bylo lepší jak fotbal, že mi fandili a tak. Teď nevím, jestli mi to tam psal Cyril, nebo mi to psal, bych nekecal. Fakt nepamatuju si přesně, bych musel vždycky vypsat, kdo mi to vždycky říkal, ty komentáře. Ale některé ty komentáře jsou fakt jako strašně pěkný a strašně se u toho vždycky bavím, potom já zpětně. Takže, tady jsem teda říkal, tohle stříknem potom, protože vlastně tam se dostanem, že jo. To je vlastně tady na kraji pod tím křídlem, takže tam to udělám, až na to budu mít někdy prostě náladu. Takže je z 99% možný, že až to letadlo budu mít jako už skoro oficiálně postavený, takže ten znak tam nebude, jo. Ale já vám slibuju tady teď kontra především je jako Jiskra, nebo počkejte, to jsem se to nějak zamotal. Ne, takže to fakt dodělám jednou, jo, ale teď se mi prostě nějak nechce s tím tady zabývat, takže pojďme to křídlo, jo, asi, protože Tohle jsem chtěl ještě nabarvit, doprčit, já už jsem si ten štětec umyl, no to nevadí, tak to ještě uděláme, počkejte. Ty klapky, tyhle, ty, nebo to jsou ty táhla nějaký vlastně, to tomu zaštětec, ten jsem nechtěl, ale vezmu si nějaký už obyčejný tady. Pojď sem třeba ty. Tak. Jo, tady natřu tyhle ty zdviháky těch, nebo napínáky, nebo jak to nazval, těch táhel. A už se fakt těším jako na Salvo maršeti, už se těším, to bude sice strašlivá práce, jo. To jako, já vůbec ještě nemám vůbec ani představu, jak vyřeším celý ten překryt kabiny, který je asi tak 3,5 cm široký a viditelnost má stejnou asi jako viditelnost odsaď do Austrálie, jo, takže příšerná. A oni vlastně myslím, že hlavně kvůli tomu překrytu kabiny a ještě kvůli tomu, že byly tak strašně už jako zničený ty formy, tak přestal to směr tu savu udělat, jo. A nejhorší, že já mám vlastně ty formy vlastně fakt z nějakých těch posledních, co se prodávaly. A tam už je to fakt příšerný, jo. Zlomená, myslím si, že na vrtule, myslím, že tam snad dokonce i jedna chybí. Jo, jako to je opravdu, to nebyla vůbec vyčištěná ta stavebnice, nic, takže no nic, jdeme pokračovat, nebudeme to okecávat, jo. Takže, takhle to už mám teda natřený, to pak dáme teda sem. Co jsem přemýšlel, určitě teda nejspíš, dám tyhle ty spěry, dám sem. Tyhle ty.
tyhle ty budou teda tady na tom křídle, protože tady to vlastně bude jen na ty dva, tak tam už bych to měl potom docílit snad v pohodě, doufám, že to tam nějak půjde, jo. Bude to těžký, no, abych se tady neopatlal ty křídla, že jo, fakt jako těžký, protože vemte si, že ze spoda toho křídla to nebude moc vidět, ale tady to tady, když to opatlám, tak to bude špatně, jo. Takže ono by to bylo teoreticky asi lepší to udělat, ale to bych tam prostě nenarval, jo. Kdybych ty Včka měl dát takhle, tak to prostě to tam nedám. Prostě já nevěřím tomu, že bych to tam dal. Jo, to by šlo fakt strašně špatně. Já to musím dělat prostě v obráceně, musím dělat. No. Teďkon další, jako co si nejsem jistý, jak to má mít, to vlastně ty křídla, jo. Jo, ty stěry. Takže, jdeme přemýšlet jak na to. Lidičky, jdeme přemýšlet na hlas. Ještě tak můžete poradit, abych zase udělal nějakou chybu, si to nevím teda jak. Až mi budete radit, tak já už to budu mít dávno hotový. Ne, tak ten stream, jednou ten stream určitě bude, až budu mít jako Wi-Fi v dílně a tak. Ale teďkon teda, já jsem koukal do těch plánů, že jo, jsme koukali společně. A tam mi přišlo, že jsou delší, jako delší na ty strany, jo, ty vzpěry. Ale tady ten zásadní problém je v tom, že tady jsou díry vlastně na ty pitotovy trubice, nebo co to je, tady na těch křídlech. Na těch vzpěrách, kde tam mám ty křídla. Takže jsem vlastně všechno jako můžu dát, už vlastně toho vlastně mám, už mám vlastně jenom tohle 100 a tyhle ty dvě. A tím jsme vlastně hotový, lidičky. Tady se můžeme ještě podívat na toho bývalého pilota. Já mám ještě, já jsem vám říkal, že jsem ho vyhodil, já jsem ho nevyhodil, lidi, ale tady furt mám. Tak sedneš si aspoň, když už jako nechceš to, sedni si. Tak už budeš sedět. Jsem mu trošku ulomil prdel, aby tam seděl. Tak, dívej se, jak má vypadat správný pilot, jo. Ne, samozřejmě, tak to je takový špás, až jsem z toho bouchnul zase hlavou do toho, do televize vám. Takže počkejme na to, jak tedy budeme pokračovat dál. No, tady ty křídla, jo, teda. Vidíte, že tady teda staví na poslední až ten podvozek. Možná, kdybych věděl, jak to půjde dobře, ten podvozek, tak ho tam dáváš nakonec. Ale já jsem se bál, že tam nepůjde a že pak si s tím sundám zase to horní křídlo, nebo to křídlo celkově. Jo, tady podívejte se, tady je vidět, že prostě ta pitotová trubice prostě je na kraji. Jo. To znamená, že jestli to mají dobře a že ta pitotová trubice na tom letadle ve skutečnosti je na kraji, takže by to mělo být dobře. Jo. Takže to musí být v tom případě. Já už jsem to tady říkal xkrát. Ale musí to být 100% takhle, jo. Takže tady to je 100% díl, který tam takhle musí být, protože to máte na kraji tu. To znamená, že já už teďko, jo, aby jsme se zase pohli, abych tady zase jenom nekecal, protože já jsem dneska nějaký ukecanej a nestavím. Chci něco ještě, taky to dělám, ale to vlastně už dokonce týdne jenom, že jo. Když už to vypadá jako, já to nechci zakřiknout, nechci to zakřiknout. Ještě se může přihodit tolik věcí a takže dáme sem takhle ty zpět. Dám sem zase opět to lepidlo. Zase jsem použil tu tam je cement, jo. Opatrně dám nejdřív na jednu stranu, abych viděl, že jsem si to neušpinil, to křídlo. Na druhou stranu. Tady je výhoda, že to tady relativně dobře drží, jo. Takže tady to nemusím s tím nějak moc manipulovat. Vyzkouším takhle, nevím, jak to tam, jestli to tam vypadá to, že to tam, že by to tam mohlo jít lidi. Takže to máme první, jo. Takže a podle toho se bude odvíjet všechno. Takže teď budu další díru na pitotovou trubici, že to je na druhé straně stejně vlastně zrcadlově na druhé straně. Takže to máme tady, jo. Takže když byla tady, tak to musí být tady. Takže tu tam taky už dáme. Tak je to jednoduchý, že jo. A jak jsem říkal, tady určitě 100% použiju. Přemýšlel jsem nad tím na vteřinovým lepidlem, ale to je strašně křehký a to by mi praskalo. Myslím si, že lepší je klasický tady ten cement, že ten to udrží. Tak dáme to na jednu stranu, na druhou stranu. Snad jsem tam.
že tady to moc držet nechce zatím, ale to nevadí, my z toho nebudeme dělat žádný drama, trošku to přidržíme. Trošku to tam bruslí. Myslím bruslí jako, že to jako jezdí, jo. Není to bruslí jako ten víte, který je ten bruslí, jo. Teď nevím, jestli jsem tam dobře, ale... No tak co je? Bruslí ten karatista, jsem myslel karatistu, tak ten to není. Je to bruslí jako, že to tam bruslí. Tak. No zase chvilku to bude trvat, než to zavadne trošku to lepidlo, aby to tam drželo, že jo, takže... Trpělivost tím, podívám se, zkontroluji to, mám tady teda opravdu ty výstupy na ty pitotky, mám na krajích, takže to mělo být v pořádku. Tady vůbec nenaznačuje to ten výplet, což je škoda. Že my tam výplet chceme dát, že jo, to jako, proč bychom tam nedali, tý čtvrtce to bude krásně vidět a myslím si, že to tomu modelu dá nějakou trošičku takovou jako vyšší štábní kulturu, nebo jak to nazval. Takže dále. Hlavně si myslím, že tady ten styl, jak to tady má nakreslený, je úplně špatně. Jako dá to nejdřív dolů. Jako OK, ale nedovedu si představit, jak tam pak budete dávat tyhle ty, nevím. Možná to třeba by to bylo dobře, ale nevím, já si myslím, že ne. Já si myslím, že by to tak asi nešlo úplně dobře. Teďkon teda tohle nechám zaschnout trošku. By mi to trošičku vytvrdlo, aspoň malinko, než aby se s tím dalo hýbat. Ale nedalo. Aby jsme to pak mohli nějak jako už aspoň trošku dolaďovat. A teďkon teda já bych tam mohl dát tyhle ty postranní spěry Semblance. Zkouším si kam vůbec jako s nima. Ona by měla být tady to ukazujou že by měla být takhle, ale to mi nepřijde jako moc jako rozumný, že by tam takhle byla, jo. Počkejte takhle, co oni jsou stejný, tyhle ty dvě. A to je zajímavé, oni jsou stejný, zrcadlově, jo. To je ale divný, že jo, docela dost. Tady to taky tak píšou. Takže oni mají být takhle, jo. Což si nedůžu se úplně jako dobře představit, za co to tam bude držet, jo. Nejradši bych tam navrtal dírky a udělal tam drátky tam dát. Myslím, že by to šlo tam dát, navrtat dírky. No, nevím. Tady asi teoreticky možná, jo. Zase za co tam je nějak bude držet, jo. Jo, tady vůbec mi to jako neladí, jako k čemu to tam přidělat, jo. Fakt tohle je jako blbý, tohle je blbě vyřešený. Musím říct, hodně blbě. Tady asi bude nejlepší, že to trošičku malinko zbrousím, abych tomu dal aspoň nějaký úhel, pod kterým to tam bude, takže já si vezmu brousítko, kde ho mám tady. Pokusím se to aspoň nějak jako do cíle toho nějaký aspoň sklon, kterým bych to tam jako udržel, jo. Jo, takovou aspoň nějakou plošku. Protože tohle to je teda fakt jako blbě vyřešený tady, blbě. Já zkusím tam navrtat prostě, jsem se rozlíkl. Zkusím tam navrtat, že mám tady jsem měl jeho, neměl. Tady. Zkusím tam navrtat nějaký ten drátek, nebo něco do toho dát. Protože jinak si fakt nedobře představit, jak bych to tam měl udržet. Takže dáme to sem. Dáme jednu dírku. A sem dáme druhou.
Tady teď teda hrozí velký nebezpečí, že to nebudu mít rovně a pak to mi nebude celý držet, ale znovu potřebuji něčím trošku aspoň upevnit, ukotvit, jinak to tam bude jezdit, padat furt nahoru dolů, jo. Takže budeme doufat, že to takhle bude fungovat, aspoň trošku. Tak co teď použiju na to? Mám tady nějaký drátek, který by byl relativně dobře použitelný. Tohle je moc měkký. Jako tenhle by možná šel použít. Vidíme, jestli se mi povede tam teda přilepit pořádně tím vteřinákem. Jeden. Druhý. Já vlastně budu potřebovat čtyři, že jo? Protože budu to dělat asi na druhé straně takhle. Třetí. Čtvrtý. Tak. On je relativně aspoň trošku pevný ten drát. Jak tam mám drátky, které jsou fakt strašně měkký a to by vůbec nedrželo, takže to by nemělo žádný smysl, ale tady stáhnu, tam jsem dal ten tady kleštičky tady. Stáhnu tu bužírku z toho. Tak, jo. Jinak tohle tam asi projde. Jo, to tam projde dobře. Takže jednu bužírku jsem stáhnul. Takhle jsem to právě vystužil tenkrát, jak jsem dělal toho Swordfisha a musím říct, že tam to pomohlo hodně. No. Že, když tam to křídlo šlo úplně perfektně, taky jo, starý model. Bál jsem se toho hodně a šlo to tam úplně fantasticky. A koukejte, tady jsem to stáhnul skoro celý, dobře, to nevadí. A tady taky jsem to stáhnul skoro celý. Tady taky. Takže teď si vezmu, tady to si zavřu, abych to nevylil. Teď si vezmu vteřináka. Výjimečně zase něco jít, zase jiný lepidlo. Doufám, že nevím, ještě nevyschlo, že bude v pohodě. Zkontroluji si ještě teda mezi tím, jestli mám dobře ty. Jenom, jestli mi to zasychá, vypadá to, že to zasychá krásně rovně, je to paráda. Tak jo, ještě si tady vlastně musím navrtat tu druhou tu, že jo, to byla tady, tu mám navrtanou, tuhle tu mám navrtanou a tu druhou jsem dal kam jsem tě zahodil. Doufám, že jsem tě nikam nezahodil. Tady mám tu druhou. Tak slep, jo, tady je. Dobrý. To taky trošičku ještě teda zbrousím, abych to měl nějaký úhel, jako tam tu druhou, jo. Takže to jsem zbrušoval takhle taky. Takže to dáme tomu nějaký zase uhlík. Dáme to ani, no trošičku ještě možná to tam taky vezmu, aby to bylo. Tady teda vlastně ale blbý, počkej, teď jsem si uvědomil, jak jsem dělal blbost. Tady to je vlastně zrcadlově, ta bude vlastně obráceně, ta bude takhle. Ajajaj, to jsem udělal kravinu, teď jsem to zblousil z druhé strany do prčic. Jo, oni tam dají dvě stejné vzpěry z obou stran. Ale co koukám, teď je horší, tady na té druhé straně vůbec nejsou ty díry. A do prdele. Tak teď já to musím vyměřit úplně přesně stejně. A víte, znáte mě, jak já měřím, jo? Znáte mě, jak já měřím, ale ono to tam možná trošku prosvítá, neprosvítá ta díra. Aleš měří, lidičky, připravte se, Aleš bude měřit. Ne, to si musím změřit.
Tentokrát to se fakt musím měřit, ale... Moje pravítko, který mě pamatuje ještě skoro z první třídy. Tak. Tak oni to ty sičáci takhle jako... Takže je to 4 cm od té paneláže, jo? 4 cm od paneláže. No, teda 4 cm, ne 4 mm, Aldo. Potřeboval nějakou fixu nebo něčím, čím to tam, čím si to tam jako teďko jako... Takhle jo. Jo, aha, to je zase jiná paneláž. Ještě jsem to tam neříz, no tak vidíte to. 4 mm to máš od toho motoru, tyvo, já jsem to dělal někde tam. Ach jo, Aldo, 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 ty. Zase jste viděli, jak jsem zaperlil. Krásně jsem zase zaperlil, jo. No. No tak jak to mám, jako, víte jak to udělám, já to udělám úplně jednoduše, já nevím proč jsem tak pitomej, já to udělám tak, že si tady jenom, protože jsem takový měřič dobrý, jo, jakože mě znáte, že já jsem fakt výborný, jako co se týče geometrie a měření, tak já si tady udělám takovou pomůcku, jo, teď jsem na to úplně přišel, jo. Jak já jsem prostě inteligentní, jo, tak jsem si udělal, udělám takovou pomůcku. A to takovou pomůcku. Tady si vezmu tušku, dám tušku. Tady včera jsem ji tady měl, no předevčinu, protože to bylo tady. Takže. Já si udělám pomůcku, jo. Udělám si pomůcku, že si tady takhle, dám si takhle od kraje. Dám si takový pravítko, jo, prostě, jo, jako já, jako matematik, geometrik, jo, a vím, že to bych to tam nejdřív musel umět, jako, dát rovně, že jo. Aldo. Nejsem tam prostě furt. Teď tam jsem, ale... Teď tam jsem, ale zase nevím, kde mám tu díru. Kde máš díru? To zní hrozně, přátelé, kde máš díru. No, díra je samozřejmě schovaná, že jo, protože to máš blbě. Dobře, tak to dám úplně jinak. Dám to tady takhle ze zhora. Do té paneláže. Teďko teda někdo třeba ty konto pustí a ty konto přeskočí sem, tak absolutně nemůže tušit, co tady dělám zase za kraviny, jo. Takže ta je výhoda. Vy lidi, co sledujete jako pečlivě, tak nejste překvapený, jo. A můžete říct, dělá to dobře ten kluk, jo. Jo, hold, vy, co jste to přeskočili a koukáte až teď, tak absolutně nemůžete tušit, jak já jsem geniálně vyzrál nad tím, tak ještě ne. Geniálně jsem vyzrál nad svojí nešikovností a matematickou demencí, nebo jak to nazval. Tak, pojď. Tak. Jo, jsem tam, lidi, jsem tam dobrý. A teď já inteligentně, jo, si tady udělám takhle pravítko, jo. Koukejte na to. Takže teď já přesně vím, kde mám tu díru, jo. Jo, čekujete to, jo. Jo, udělal jsem si tam takhle zářez a teď já to tady slíknu, jo, na pohodičku, jo, prostě. No a teďko já si tady tralala, úplně v klidu, takhle to nalepím, musím se pak dát ta díra, abych to zase nedal na nějakou úplně jinou paneláž. A teďko já, počkejte, jak jsem to... Ježišmarja, co tady zase předvádím za věci.
Tak dáme to. Přesně na kraj té paneláže. Takhle jsem, jo. A teď se nám teda nemůže absolutně stát, že bychom to měli špatně, jo. Absolutně to neexistuje, jo. To je prostě... Jo, vidíte přesně to, kde to mám jako navrtat, jo. Aspoň mi to přijde, že to je přesně. Takže jestli to vidím dobře, tak by to mělo být, ta dírka je tady. Jako o milimetříku dopředu, protože to je úplně přesně na té paneláži, takže to bych viděl takhle. Takhle bych to viděl, jo, že ji tam takhle navrtáme. Divný, tak to tam asi vůbec předvrtána nebyla, protože tam vůbec nic necítím žádný, jakože by to tam zajelo jako zlehka. Víte, jsem tam pěkně, jo, čistá to práce, jo, změřený si myslím, že možná dobře. A to mě překvapilo, že tam na té straně nebyly ty díry. Jo, myslím si, že to je vysoký přibližně stejný, přibližně stejně. Milimetr sem, milimetr tam. Já vím, že to může být ten milimetr důležitý, že mi to tam nemusí sedět. Dobře, já to řeknu jinak. Já si myslím, že to mám přesně. Kdo si myslí něco jiného, tak co, tak. Tohle to asi nemusím ani měřit, to vidím, že je prostě kousíček od té paneláže, tak to bych mohl snad i od oka tam trefit. Je to blíž sem než sem. Takže ono stejně je ještě otázka, jestli se mi to povede jako přesně navrtat tam, že jo. Ježka dobrá, to bude takhle dobrý. Jo, a tady vidíte, že to zajelo, takže tady ten otvor fakt byl. To znamená, že by tam nebyl. Jako předvrtený, předpřipravený. Nevím. Jo, takže mám ty otvory, jak se říká, otvory jsou, kde mají být, pánové a dámy. Tak, teďkon teda, to zahodím sem a teďkon se vrátíme. Tam já jsem zazval ty. Tady. Tohle je teda problém, že jsem to dal obráceně do prčice teďko. Protože to mám obráceně ten sklon. Což není vůbec dobrý. Což není vůbec dobrý, jo. No. Já teďka budu dělat zase sklon z druhé strany a... Tady vlastně taky budu dělat ten sklon z druhé strany. A teď mi tady zapípal telefon s dobrou zprávou, přišla mi výplata, vážní přátelé, výplata z mého kucharského martýria. Martýria. Tak. Tak teď kontra, bych to potřeboval navrtat i tady, len nějak ty. Jsem na to teda fakt zvědavej, no, tohle mám trošičku malinkou hrůzu. Tady jsem teda potřeboval ještě ten... To bude fakt jako docela problém, no. No, tady mi to sjíždí, což je blbý. To je právě, jak jsem si to tam už zbrousil z druhé strany blbě, že jsem se nevšiml, že to samozřejmě je udělané, že jsou udělané vůbec stejně blbě. Na pravou jako na levou stranu, což by měla být ta spirál, měla být každá samozřejmě trošku jiná, že jo. No nedá se nic dělat, budeme doufat, že to bude nějak držet. Takže teď já si to fiátka posunu támhlenc. Dám si sem trošičku vteřináku, jak se znám, tak si pak do něj za chvilku šáhnu, nebo si k němu přilepím jinak, nebo si na něj něco postavím. Tak. A teďkon teda. Tady ty dvě si slíknu asi úplně, protože tam budu potřebovat asi, který to mám sklečnější, ty tohle.
Takže počkejte. Tak to jsme slíkli jedno, dobrý. Tak já už to tam rovnou nalepím asi. Kterou jsem to měl, teda tuhle, to je taková ta horší, zkaženější. Nalepíme tam takhle ten drátek. Doufám, že tam bude držet. Jakým způsobem. Tady si vezmu další drátek, ten taky slíknu. Nalepím ho do té druhé. Tohle není jako vůbec nutný dělat, ale spíš já to tam dělat, se snažím to dělat, aby mi to tam drželo aspoň trošku. Aha, teď mi to ulítlo někam do prčic. Nevím, kam mi to ulítlo, doufám, že mi to spadlo někam a tohle tam se to přilepí a nejtu, až to bude zaschlý. Vezmu si tady jiný drátek, slíknu si ho zase opět. Asi lepší bez té pinzety, to je lepší cit v ruce. Tak jo. Budu doufat, že to bude pevný a pak to vlastně přilepíme tím, že to tam vlastně zasuneme do toho modelu. Takže udělám si tady ještě jeden drátek. Já už jsem ten drátek uklidil, dobře, kam jsem dal ty drátky, kde jste, tamhle jste. Je to teď takový trošičku napínavý lidičky, ale já věřím tomu, že se dílo povede. Teď už fakt věřím, když jsme překonali ty optisky a... Podívejte se! Kde to máme? Já to mám nalepený na ruce, na prstě. Je tohle možný? Jaká je pravděpodobnost, že se to odrazí od někud zpátky na váš prst? Neuvěřitelný. Takže, počkejte. Je to dobrý, ještě jsem se nepřilepil na ten vteřiňák. Mám tady teď teda malinko takový problém. Malinko Houston má malinko problém. Že se mu chce malinko na záchod čůrat, ale když pracujeme, tak pracujeme, nemůžeme takovýhle malichernosti musím překonávat, že přece není důležitý nějaký záchod. Taky přece nebudu ohledy na diváky, že chtějí na záchod, že jo. No. Že někdo říkáte, že si to může stopnout, no ale to oni určitě nedělají, oni to určitě koukají na to z jednom kuse, že jo. No, ty moje videa. Ježíš, tak pojď. Teď jsem si pěkně úspěšně zapíchl ten drátek do prstu, což nebylo úplně jako šťastný řešení. Zajel mi tam docela hluboko, to znamená asi, že to bude trošku krvevod, nebo jak to nazval. Myslím si, že to mám jako zavrtaní víc, než to mám. Zkusím to nechat uschnout, uvidíme, jestli to půjde. Takže to máme připravený, tyhle ty křídílka. Tyhle ty možná už by tam mohly možná jít jako zasunout. To jsme říkali, že ty patří sem, že jo. Ne, ty patří, to patří sem. Jsou to ty, co jsem dělal ty první? Jo, tak jestli to bude dobře, tak by mi to krásně mě zapadnout. Jedno. Jo. Jedno, druhý, jo. To je hlavně dobrý, že to zpevníte, jo. Nevím, jestli to teda nedělám zbytečně brzy, jestli bych to neměl nechat ještě víc zaschnout. Asi jo, protože to se tam ještě vůbec nedrží. A dokonce to tam tak nedrží, že tam musíme ještě lepidlo přidat a zaaretovat to ještě víc, takzvaně. Takže necháme to víc schnout. Tak. Mezitím podívám se tady, toto už mi trošičku koukám vytuhlo. Vytuhlo to krásně, to je paráda. Takže jdem tam nalepit ty další dvě spěry, jo. Tohle už pomůcku naší nepotřebujeme už, jo. To už nebudeme nic měřit. Viděli jste, jak jsem to bravurně vyměřil, jo. Prostě úplně bravurně. Vypadá to, že jsem to i navrtal nakonec na tu správnou část, kam jsem to měl navrtat, což je úplně neuvěřitelný u mě. Takže teď kam patří, takže nejspíš by to mělo být, jestli to je stejně, tak by to mělo být takhle. Podíváme se na to. Jo.
Jo, takže takhle to bude. Tady koukám, ještě si musím trošičku začistit, že mu tam asi velký ten otvor v tom křídle, trošičku to ještě začistit, aby tam šlo. Tohle taky možná jsem měl trošičku zkrátit. Tam jsem taky možná měl udělat, no to už je jako pozdě, snad to tam, to lepidlo, tak to trošku rozleptá určitě. Je, pardon, škytavka. Segedínek, co jsem měl k obědu, se začíná vracet, co pak se stalo. Takže opědáme lepidílko, takhle z těch spěry. Dám to zase sem, zavři si to, Aldo, hlavně zavři si to, jo. Dobře, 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 můj patron, můj anděli, strážný, který mi vždycky radíš, jak to mám udělat dobře, abych to pak musel celý předělávat znova. Takže, jestli se dobře mohl, tak jsem říkal, dám sem a tohle to sem, takhle, jo. Vidíte, vypadá to, že to asi bude dobře. To tam drží krásně samo o sobě už. Tak, to je tohle. Podíváme se na další. To taky teda trošičku tady se říznu, když ještě jsem se na to vzpomněl. Tak, aby to tam hlavně pak šlo dobře do toho druhého křídla. Jo. Tam to pak bude. Je to možná taky trošičku zkrátím ty dudlíky. Zavřel si z toho, to seš dobrý, ale teď můžeš zase znovu otvírat, tak. Opět naneseme cementíček. Jinak přátelé, dneska je úterý, to znamená, zítra už je středa. Už se nám bude lámat zase týden, je to paráda. No to znamená, že už na to mám jenom pár dní to dodělat. Taky. Jo, aby mi zase nepřišel ten smík zase, nebo přešel hned. Takhle. Snad tam jsem, vypadá to, že jo. Necháme opět trošku pracovat, zatuhnout. Kam tady z toho. Se mnou zatím nechce moc ještě spolupracovat. No. No, tak podívejte se, ne, že trošičku nechce spolupracovat. Ten neřád se mnou nechce spolupracovat vůbec, jako. Nevadí, nevadí. Prvním neúspěchem se nemůžeme nechat odradit, že? Natož potom, když máme to špatně. Tady mi to přijde, že to nějak je jinak. Pozor, pozor, tady to mám špatně asi. Takhle. Jo. To je ale celý nějaký podivný, tohleto lidi. Protože když se na to podívám, tak jsou obě ty kratší, jsou na jedné straně, ale tak co tohle jako bude, jak tohle jako bude. Zkusím to teda takhle jako už jako, jenom to tam naznačit, tak to si to bude na ty. Takže tady jdou dobře. Tady jdou dobře. No tak tady nejdou dobře, takže to mám tady ty mám v obráceně, přesně jak jsem si to myslel, a proč jsou tam teda ty? No tak lidi, to mám špatně, jo. A ty to mám špatně, a teď jsem zjistil, že bych to měl normálně, mi to kvůli tomu celý jako nešlo postavit. Dobře, jsem teď tady zaprasil. Normálně ještě jsem si to zkontroloval, protože by mi to nešlo. To neodpovídaly ty díry. Počkat, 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 počkat. No tak, nepadej mi ještě. Já vím, že ještě nejsi pořádně potřeba, ale to je důležité tohle to pořádně přeměřit, protože pak už budu včudu, když to tam zaschne, že jo. Jak to tady ty inženýři o toho směru jako mysleli teď, konte? Nebo to tam stejně, ale furt nejde. Normálně to vůbec nejde na ty díry. Tak jak to teda patří, když to dám v obráceně takhle.
No tak tohle bude lidi ještě jako veselý, tohle bude ještě jako zábavný martýrium. Já vím, že mi někdo psal, že to kvůli těm spěrám nepostaví, jo. A já už začínám mít teda malinko z toho hrůzu, jo. Protože jestli šel ten spodek tam dobře, tak to křídlo tam prostě nesedí na tom, na ty díry. Teď to teda nesedí tak o dost docela. Tak ten na kraj. Počkejte, takhle je to. Ještě zkusím to udělat obráceně, kdyby to bylo teda. Když to ještě není zasklý úplně, kdyby to bylo takhle. Ne, to ještě dál, ale tohle to, že nepotřebuji to bylo ještě dál od sebe. Že to musí být takhle. To musí být takhle. No tak tohle bude zajímavý ještě. Tohle musí být takhle, ale... Tady mi to prostě nesedí o nějakých... No, tady mi to prostě nesedí o nějaký dost velký kus, teda musím říct, ale... No. Postaví to naši dědkové, tak to musí nějak postavit, lidi. Do prčic. Tohle takhle teda nemůže být, to už vidím. Takhle jsem to měl původně a takhle to tam teda... Jo. Ne, tak prostě to tam budu muset potom nějak doladit, nevím jak ještě teda, ale budu to muset nějak tam, to tam teda, jak to tam takhle je, jak tam patří. Takhle to tak asi, takhle má být, ale co mi tam proč utíká, kde? To nevím. Dostali jsme se takzvané do fáze, jak bych to nazval, tu fázi. Čekajte, ale já jsem říkal, že mi to teda chybí, nebo že mi to přebývá. To musím říct, to je důležitý. Tady to je... Přebývá mi to. Takže by to mělo být ty vzpěry spíš blíž k tomu... Jo. Mělo by být blíž k tomu křídlu, jestli to vidím dobře. Teda k tomu trupu. Vy to nevidíte, protože to vidím takhle obráceně já, ale to znamená, že tam budu muset nejspíš tady na té straně, mi to trošičku, už to vidím, tady to zase sundám a tady to trošičku teda ubrousím, uštípnu nebo něco s tím mým, protože udělám podobného, abych trošičku snížil o pár milimetrů ten. Takhle, jo. No prostě nemůže to být zase tak jednoduchý, lidičky, nemůže to být zase tak jednoduchý, musíme trošičku tomu dát, že jo, jo, trošičku tomu, musíme se tomu trošku pověnovat. Jo, protože to může být totiž přesně tím, že to tam je trošičku malinko nadzvedlý a tím pádem to tam pak nebude sedět, takže zkusíme to tam dát znova. Teď tomu říkáme teda takzvaná fáze testování, jo. A ladění, fáze, to je fáze ladění, lidičky, fáze ladění to je. Tady se teprve pozná ta zručnost nás, modelářů. Jestli si s tím dokážeme nějak poradit, nebo ne. Jo, tady už vidím, že jsem se o kousek posunul, to znamená, tady to udělám taky. Že to je každý milimetr tady strašně znát, jo. Jo, takže zase jsem to ucvaknul, doufám, že na správném místě, co jsem chtěl ucvaknout. Fáze ladění, důležitá to fáze, jo. Jako u dvou plošníků nejdůležitější. A že já jsem těch dvou plošníků moc nepostavil, takže mě to věřte, jako. Jo, počkejte, tady jen to.
Tak, jak to vypadá teď? Jo, tady to udělám to samý. Jo, sice už to mám jako nalepený, ale nevadí. Uštípnu tady jen z ty spodky, protože ty mi přijdou, že jsou tam ten problém. Nebo ty spodky, ty vnitřní části toho, ty vzpěry, jo. To možná taky trošku uštípnu, že to mi přijde taky, že to je zbytečně dlouhý. Tak, aspoň to tam bude líp držet v tom křídle. Jsem si dal moc lepidla, tak se tady trošičku otřu ze spoda toho návodu. Malinko jsem snížil těžiště a doufám, že jsem to posunul na tu správnou stranu. Jo. Já teda nejsem úplně moc jistý. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. To samý já to trošku zkrátím i tady, jo, na téhle druhé straně. Opět sice už jsem to tam měl skoro jako nalepený, ale nedá se nic dělat. Fáze nula je fáze nula a musíme se přes ní nějak dostat, že jo, takže. Takže opět to dám, umístím ježíš sem. A pak takhle následně sem, tak. Tady mi to drží úplně, tady mi to sedí úplně perfektně. Tady mi přijde, že to malinko mi někde, nebo už to sedí. Nevíte co, já to ještě musím malinko švihnout i tady. Sice tím moc nezmenším ten vzdálenost, ale jo, tady už to mám krásně v rovně, tady taky. To je důležitý, aby to na sebe šlo. Jak doufám, že jsme se aspoň trošičku přiblížili, jsem to teď předělal. Díra, díra. To už bych možná teoreticky tam narval, takhle, když to, no je to. Třeba tamhle víc ještě. Tak já to budu muset ještě udělat to samý, ne, tady jsem to už udělal vlastně, tady jsem to už udělal. No, tak nevím, jak to ještě. No, budu tam se, nechám to prostě pořád zaschnout a budu doufat, že se mi to povede. Teďkon teda já nalepím sem tyhle dvě ještě horní. To je jedna. Tohle je druhá. A ty by teda měly být, jak jsme to říkali, jsou jako dovnitř, že jo? Dopředu je ta delší, což je tato, jasně. Tady dopředu. To měla by být takhle. Mám tam ještě víc lepidla, protože to potřebuje hodně lepidla, tady ten část, tam je velká díra. Velká díra chce hodně lepidla. Tady myslím otvor, pozor, aby jsme zase nepletli, že jo. Mluvím o otvoru tady v tom. Tak, to byla, jestli jsem to viděl dobře, jak to bylo takhle jako dozadu. A počkej, já to radši ještě najdu. A to druhý mělo být zase dopředu. Jo, vidíte to, tady to je hodně dozadu. Já nevím, jestli to teda vidíte. Ten sklon. A Jiřík mi píše, tak já mu pak musím zavolat. Jiříku, budeš v přímém přenosu, jak jsem psal, vidíš to. Jo, ne v přímém, to uvidíš, až to vydám, že jo, ale. Tak. A tohle z toho taky tam musím dát hodně lepidla, protože to bude taky potřeba hodně lepidla. To dáme sem teda, protože to tam takhle má být, nejspíš. Tak to. Jo. Tak a takhle to necháme teda vytuhnout. Snad to tam půjde nějak dobře dát. A
Teď teda jdeme na tyhle ty, to vlastně, vlastně nemůžu to zažít, to lepilo bylo jako potřebovat. Teď teda tohle, jestli už to mám zasklý, což by už snad mělo být trošku zasklý, jo, už to vypadá docela pevně. Tak jdeme tam dát, tohle to patří, tohle patří sem, tohle spěra, jo. Takhle. To nepoškrábal tím drátem, ten nátěr, to by byl mírně nerad. Takže já to vyndám, malinko si to přihnu. Ten drátek. Nevím, jestli jsem to teď teda neodlepil zase. Uvidíme. Dám si sem teda takhle to lepidlo, budu doufat, že to už tam prostrčím. Tak. Jeden drátek v díře, to je dobře. Druhý drátek tam bude snad taky, co by nevidět. Jo. Jo, a teďko nevýhoda, že jak tam mám ty drátky, tak už by mi to tam nemělo nikam spadnout, jo. Vidíte, že to tam mám krásně, mi to tam drží, jo. A mám to pevný. Jinak kdybych tam ty drátky neměl, tak bych to prostě nebyl schopný tady doladit, jo. Tady to je fakt blbě zbroušený, ale to prostě hold, oni to mají blbě to vyřešený a já jsem se toho nevšiml, takže už teď to nevymyslím jinak. Stejně tak zkusíme ten druhý tam nasměrovat, vypadá, že tam bude taky snad dobře. Takže zase tam dám na tu hranu dám to lepidlo. Tak. Budu se snažit to tam dát zase správně do těch dír. Tak pojď tam, pojď. No tak, dobrý. Jo, máme tam a vidíte, tím jak jsou tam ty drátky, tak mi to tam prostě drží. A teď já nevím, já jsem se tím tady šárnul lepidlo a teď jsem si to tady pěkně naleptal, lidi. Doufám, že to půjde umejt nějakým tím, že to půjde umejt. Čekejte. Jo, ono to naštěstí sundat. Jo, takže vidíte, že tady mám teda, díky těm drátkům jsem si to tady krásně přilepil. Doufejme, že to bude takhle fungovat dobře. Snad je to rovně. Takže to máme připravený. Já teda se podívám, jak to teď tady schne to tady dobře. Já už to můžu jako teoreticky zkusit tam jako nasadit, jo. Aspoň na sucho, jestli to bude držet, aspoň trošku. Bude teda fakt velká chvilka napětí. Jak to tam půjde nebo nepůjde, jo. No už to vidím, že to prostě bude ještě velký boj. Bude to ještě velký boj, protože... No, bude to velký boj ještě prostě. No, čekejte. Tak která část tam nejde? Tohle to tam jde dobře, relativně. Tak to tam jde vždycky dobře, že jo? Já především tam ucvakám ty kolíčky, jo, co tam mám jak na těch křídelních těch. Dáme to tam, vypadá, že tam půjde dobře, ale mi tam absolutně nesedějí ty dvě spěry. Máme tam dobře, nebo mi tam v obráceně náhodou? Nemáme tam v obráceně. Tak jak pak je pato, že tam nejdou na to. Dáme to tam ještě relativně jde, ale tohle to druhý. Jo, takhle to má být. Ne, musím to nechat prostě nejdřív pořádně vytuhnout. Musím to nechat pořádně vytuhnout, jinak to nemá absolutně. Že mám to dozadu hozený, to je ten první problém. To křídlo musí být, to musí být víc dopředu. Tak.
takhle. A teď to můžu zkusit ještě jednou, jestli to bude lepší. Počkejte, takhle to musím zkusit. Když to bude hodně takhle dopředu. No bude to teda, vám řeknu, bude to teda těžký, to bude ještě těžký boj. Tady to sedí dobře, tady relativně taky dobře, ale tyhle ty prostě potvory, ale je to dobře nalepený, je to dobře nalepený. Moc se jim tam jako nechce, no. Co mi teda nejde do hlavy, že jsou tyhle ty stejný úhel. Tohle jsou stejný úhel, až bych teda, to jsem zkoušel, ale že jo, teda o to obráceně. Je to zvláštní, teda tak tohle to jako má být. Bude to zajímavý, ještě to bude ještě zajímavý. No, když tak tam říkám, ucvakám tam ty kolíčky a budu to tam muset nějak prostě narvat. Narvat napevno, no. Že ono to tak nějak jako přesně mezi tím je, jo. Aby to bylo takhle víc dopředu, víc dozadu. No, nějak to zvládneme, jo, ale úplně optimálně to tam teda nesedí. To zase jako teda, co si budem povídat, jo. Už se nedivím, že s tím někdo měl problém, protože to fakt jako není úplně dobrý. Řekl bych, že to mám začištěný dobře všechno, ale jak tohle to vypadá dobře, jako ty, tohle ty vypadají dobře, ty si myslím, tam budou sedět dobře. No, jo, bude to zajímavý, bude to zajímavý. A rozhodně teď už vím, že budu muset uštípat tady ty, tadyhle kolíčky, protože to tam asi přesně do toho nedám. No, uvidíme, nechám to pořádně vytvrdnout a asi to nechám lidičky už na, asi na zítřek, na další. Možná tady to video bude trošku kratší, ale tohle fakt bude chtít pořádně nechat vytuhnout, jo. Protože v tomhle v tom případě ještě fakt bych to tam teďkon, bych to, by se mi to polábal, popadalo by mi to celý a to nemá absolutně žádný význam. Tohle to snad to tam nějak půjde, snad to tam nějak bude sedět. Tam to nechám pořád nějaká proschnout. A ono, když se to bude na těch drátkách trošku hýbat, tak ono to nebude vadit, aspoň to bude líp jako sladit, že jo. Takže jo, lidičky, asi to dneska pro dnešek už ukončíme. Děkuji vám za pozornost, nebylo to zase dneska snad úplně takový trápení jako ty poslední dva díly. Takže doufám, že to bude trošku lepší. Vidíte, ten podvozek, ten šel se staví úplně fantasticky, ten si myslím, s tím jsem fakt spokojený. Je, vypadá to, myslím si, že to letadlo vůbec jako už vypadá jako pěkně, jo. Myslím si, že to bude, mohlo by to být hezká vitrínka. A až tam bude tohle z toho, jestli se to povede, tak si myslím, že už to bude fakt jako paráda. Jo. Fakt si myslím, že by to mohlo být pěkný. No, mám to dobře, tu pitotka je vepředu. Tak prostě to tam bude muset takhle vejít, no. Tak to tam prostě bude muset vejít. Především prostě, jak jsem říkal, uřežu ty kolíčky, jinak to tam sedí dobře, jo. Proto to tam bude sedět. Ne, necháme to právě zaschnout, aby to právě vytvrdlo. Tady pak musím dát teda ty výplety. Vlastně tady ještě pak budu dělat i ten štítek a takovéhle věci. A ještě tady nějaká práce je minimálně. Vidím to minimálně na jeden, možná na dva díly, jo. Lidičky, takže se netěšte, že už budete mít volně pokoj, ještě budeme stavět. Tak jo, díky moc za pozornost a přeju vám hezký den, nebo večer, nebo ráno, záleží, kdy koukáte. Čau, ahoj.